Ano, 27. června svátek slaví Láďa a mezi námi už je vycházející hvězdička pop music Daša. Ahoj, dobré ahoj, ráno. Ahoj. Dašo, ty jsi zvítězila loni na Intertalentu ve Zlíně. Kolik vás tam bylo? Bylo nás tam 12 soutěžících holek, 2 soutěžící kluci a pár kapel. Co jsi zpívala za písničku? Já jsem zpívala od Madony, You'll See a potom od Kylie Minogue a Should Be So Lucky. A pamatuješ si, kdo byl v porotě? V porotě byla Věra Špinárová, tuším, a Michal Vašica z premiéru. No, a další budeme. Hlavně si vyhrála, je to zatím asi tvůj největší úspěch. Kdy jsi začala, Dášo, se zpíváním? Se zpíváním jsem začala asi ve 4 letech, kdy, protože můj tatínek je muzikant, mm-hmm. takže jsme muzicírovali spolu. Zpíváš, hraješ na nějaký hudební nástroj? No, zatím se učím na kytaru, učila jsem se na housle, učila jsem se na klavír. Je ti 15 let, co studuješ za školu? Zatím jsem na základní škole. Na základní škole v 9? No, končím. Kam dál? Ještě přesně nevím. No, ale přijímačky už vlastně se budou blížit příští rok, takže nevíš, neskusíš to na konzervatoř? Uvidíme. Uvidíme. No, ale další je 15 a představ si, že přesně za 6 hodin, to znamená dnes, jí bude 16, takže... Dášo, my gratulujeme, aby ti pes Novák přinášel štěstí. Talisman. Tak a my bychom měli určitě popovídat, Libore, o téhleté nové desce, protože tím, že jsi vyhrála, tak jsi měla možnost nahrát desku, co je tam za písničky, kdo je složil, kdo udělal muziku, kdo texty. Tak muziku převážně dělal Pavel Větrovec a Ivan Gil s textama. A některé texty tam taky dělal Eduard Pergner, no a pár pěkných písniček Jan Honza Nedvěd mladší. My ještě bychom měli divákům prozradit, že vlastně s Dášou sem nesměl přijít Karel Gott, ale včera slavil narozeniny s paní Helenou Vondráčkou, takže asi dospává. Je to tak, že navazujete nějakou spolupráci s Karlem Gottem? Ne, to bylo pouze, že mi křtěl teďka desku na Zlín talentu, takže... Dobře, a my ti pro tuhle tu chviličku poděkujeme a už se těšíme na tvoji písničku. Jak se jmenuje? Bude se jmenovat Mám a napsal ji Honza Nedvěd mladší. Měli jsme se trochu rádi a nevnímali svět. Každej si občas sladí solí, než řekne lásko naposled. Už nemáš co říct, tak těžko je jít, dalekej a cizí, připadáš mi víc. Vždyť jsi jinej, jinej zdál. Ty se mnou stál, u dveří mých smál a hladil dlaň a tvář a z očí mých čep a z úst snad stokrát řekl mi, řekl si mám. Života přihrál smutných snů, kdy nepřestanu doufat, že tě potkám jenom tak. Měli jsme se trochu rádi, lásky před hlasem, vzpomínky studí, ty hezčí řejou víc, třeba první dotek tvůj. Stokrát řekl jsi mi mám, řekl jsi mám.
vystoupení v televizi. První vystoupení. Takže to byla premiéra, já myslím, že jsi ji zvládla úplně bravurně. Bylo to nádherné, já jsem tě obdivoval, jak zpíváš, vlastně to byl half playback, protože hudba šla z playbacku a zpívala si živě. Je to těžké? Nebo je těžší zpívat s živou kapelou? Já jsem nikdy se živou kapelou nespívala, takže už jsem na to tak nějak zvykla z vystoupení. My děkujeme moc za písničku a Libore, my bychom měli losovat, než se dostaneme k